Takže zdravím všechny flintery, vítám vás u dalšího videa. No a dneska to bude po dlouhé době recenze na LEGO Ninjago Legacy časopis. Poslední recenze na časopis tohoto druhu tak vyšla někdy na konci loňského prosince. Jo, a tam jsem říkal, že to další koupím, to další vydání to jsem nekoupil, ani to potom. Ale když jsem zjistil, že se poté bude nacházet tady ty dvě figurky, tak jsem si řekl, že to přeci jen tohle už se rozhodnu koupit. Každopádně úplně nevím, kdy to vyšlo, je to teda třetí číslo tohoto roku, které teda v České republice stojí 160 korun a na Slovensku 7 euro. Na upřímně, já jsem kupoval u nás Tesku a tam ty časopisy jsou tak jako na random naházený, tam prostě můžete najít i nějaký jako dva měsíce starý vydání. Takže tam bylo dokonce i to, co jsem chtěl koupit někdy už v únoru nebo v březnu. Ale rozhodl jsem se kvůli jedné z těchto figurek koupit spíše tento časopis. No a každopádně ještě to přišlo, ty figurky, takové té plechové krabičce. Já už jsem ji tady několikrát ukazoval, ale tady ta s Tímkem a Cindrem je prostě nádherná. Líbí se mi mnohem víc než ty, co tam byly předtím, s nějakou stejnýma válečníkama. A pak s tím hadem, který máme na jedné straně ty Kajovy oči, tady na druhé straně Cindra. A ten design je prostě skvělej. A jsem rád za tyhle plechové krabičky, protože já si do nich dávám prostě ty zbraně. To většinou dostávám k figurkám, takže nice. No ale jdeme už rovnou na recenzi figurek. No a první figurkou v tomto časopisu je tady ten novej Ninjago Dragons Rising Sky. Je to ta jeho verze teda, která vyšla v té vlně setů s těma mechama. A tahle figurka je naprosto úžasná. Je škoda, že nemá taky to brnění, taky to na jedno rameno. Ale co už je tam měli, myslím, že taky to zlatý brnění, takže tomu tam prostě můžete kdykoliv dát. No a i tak si myslím, že to je prostě skvělá figurka a reálně to je docela kontroverzní názor, ale mně se tady ty mech obleky líbí mnohem víc než ty lezecký. Většina lidí spíš to, i kdyby preferuje ty climber obleky, takový ty víc jako masivnější a podobnější těm z prvního Dragon's Risings, ale mně se tady ty líbí. Mají dokonce tady i novou masku, která je dost podobná takovým těm originálním maskám ještě z roku 2012, ale je to úplně nový dílek. Zádu tady můžeme vidět prostě nějaký něco napsanýho. Jo, já teď jenom jestli to zaostří. No to možná nebude vidět, ale nevadí. Nějaký asi, to bude napsáno Kai těma Ninjago, tím Ninjago jazykem. Líbí se mi hlavně ta kombinace tý zlatý, červený a tady ještě máme tu žlutou. Dostanete k němu teda katanu a má samozřejmě tento obličej. A je to ten nový Dragon's Rising s obličej, takže má i tu druhou jak kdyby stranu, která je kdyby poháněná prostě tou dračí energií. No a jako tady ten obličej se mi úplně tak moc nelíbí, ani u těch původních obleků. Maximálně mi sedí u těch spinžiců spinrů a u takovýhle těch, tak tam jedině mi ten obličej sedí, ale u těchhle normálních figurek moc ne a víc preferuju ty jejich normální. A tak to vypadá figurka bez příslušenství, tady můžeme vidět ten jeho obličej Kajův a z druhé strany má taky nový obličej, takže to je podle mě dost nice. No a druhá figurka v tomto časopisu je ne úplně hlavní záporák, ale jeden z těch hlavnějších záporáků toho Dragon's Risings a také nový živelný mistr kouře. Tady Cindr a ten jeho design je skvělej. Hrozně se mi to líbí, má tady ten herpes, jak kdyby od Jokera z Lego Batman movie. Tady ten jeho obličej je skvělej, on má dvě strany s tím, že ta druhá je taková neutrálnější, ale tady ten je víc jako bojovej. Že má ten obličej i zahalený právě v tom kouři. Tady má i tady to luxusní brnění, jop. Poté dostanete k němu tady takovýhle ten meč, což je docela jako cheap meč, ale nevadí. A ten design je skvělý právě, za to sedí k těm vlčím válečníkům. No a tahle figurka je skvělá. Reálně, kdyby tahle figurka nebyla v tom časopise, tak bych spíš koupil jeden z těch ostatních časopisů, kde byl prostě Zane a Kostěný král. Ale rozhodl jsem se koupit právě kvůli Cindrovi tento. A bez příslušenství vypadá takto. A zde vidíme ten jeho trochu horší neutrální obličej. A jdeme na plakáty. A tenhle plakát je naprosto úžasný. Já ho možná někam pověsím, pokud najdu nějaký místo. No a na něm jsou právě ty živelní mistři. Všichni, kteří se ve čtvrté sérii utkali na tom turnaji živlů. No a to je prostě skvělý. Jsou tu všichni v těch jejich podobách. Jediná Skylor teda, tady nemá tu její verzi z té čtvrté série, ale má to její brnění z Hunted, což mi upřímně tak moc nevadí.
Jo, a nevidět, že tady všichni používají ty jejich schopnosti, tady Karlov, dole samozřejmě používá kov. A tady se mi líbí, že ta Chamil, no tak se vlastně tady přeměňuje na Kaje, stejně jako to udělala právě v té čtvrté sérii. Dokonce se mi líbí, že to je ten Kajův původní oblek a ne ta jeho legacy verze. Takže nice, tady máme dole jinak ovládní svůj živel, nahoře samozřejmě Lego Ninja jako legacy logo. A tenhle plakát je skvělej. A druhý plakát je asi v pohodě. Jo, jsou tady teda ninjové v těch jejich mech oblecích. A jako je to už několikátý prostě plakát celým tím ninja týmem, takže ten úplně věšet nebudu. Je tady napsáno plnou parou vpřed. A je docela škoda, že jim dali tady ten plakát ty obličeje právě s tou energií, než kdyby jim dali prostě ty normální jejich obličeje. Ale rozhodně si tam dá tu druhou stranu, která, jak už jsem tady před chvilkou říkal, se mi tak moc nelíbí. Jo, tady dole samozřejmě opět Lego Ninja Legacy. No a jako asi by to byl víc v pohodě plakát, kdyby měli ty normální obličeje, ale i tak si myslím, že to ujde. No a jdeme už konečně na ten samotný časopis. Když ho otevřeme, tak zde máme jako v každém novém Lego časopisu reklamu na tenhle Kajův mech. Jo, tady máme už nějaký ten úvod, plus ještě ukázku té naprosto luxusní krabičky. Tady máme, můžeme porovnat i jakože schopnosti Kaje a Syndra. No a začneme tady rovnou nějakou hrou a nějakým infem. Jo, že prostě tady máme jak kdyby nějaký úvod o tom Syndrovi, tady nějakou hru. Tady info o Kajovi, což je docela zbytečný. I když tady, teď jsem chtěl říct, že tady není to o Syndrovi nic. Ale teď jsem si všiml, že to tady vlastně je. Takže tady je napsáno, že je pobočník zlého rasa. Umí se rozplynout v kouři, má super schopnost díky gongu zkázy, speciální technika roztříští spin a vždy si dává pozor na účes. Jo, Kaj tady má napsáno zase, že jeho otec byl mistrem ohně před ním, dokáže vytvářet a ovládat plameny, nyní dokonce učí mladou Wildfire, speciální technika spinjitsu a nosí náplast, protože to vypadá cool. Jo, tu náplast Kaj když tak nosí už asi 6 let, ale nevadí. No a jinak tady máme nějakou další hru. Právě k tomu Syndrovi. Tady nějaká hra s Lloydem a s tím jeho velmi zvláštním robotem. Dále tu máme info právě o živelných mistrech. Tady máme původního mistra kouře Ashe. Tady dole Chena. Nějaký zase tady to jak kdyby hledání cesty. Tady nějaký info i se Senseem Garmadonem. O té čtvrtý řadě. Takže nice. Tady máme nějaký bludiště s koulem. Jo. No a poté už se vrháme na komiks. No a tenhle komiks byl docela i dobrý, aspoň teda ten začátek. Odehrává se to teda uprostřed čtvrté série, kdy se ninjové společně s Garmadonem nachází na tom Chenově ostrově na turnaj živlu a snaží se najít právě Zeina. No a všichni ninjové tady to trénují v nějaký tyhle tělocvičně. Jo, Cole tady bojuje s Kajem a Lloyd zase s Jayem. No a když už se všichni vydávají prostě chillovat, tak se tady objeví Ash. No a ten se rozhodne ninji potrolit. Nejdřív teda tady jak kdyby nějak přetrhne kabely u Jayovy televize, takže nemůže hrát videohry. Potom Lloydovi nahází do postele nudle. Poté Cole si tady nese nějaký sladkosti, ale to ten, teď jsem chtěl říct Cinder, ale Ash mu zatopil pokoj. No a Kajovi prostě ukradl oblečení, když byl zrovna ve vířivce. Takže všichni tady přišli za Garmadonem si postěžovat. Garmadon se jim tady vysměje. Jo, což je goated. A rozhodnou se teda u to začít pátrat po tom, kdo to byl. Dál tu máme nějakou hru zaměřenou na Ninjago City Markets. A dále tu máme pokračování komiksu, kdy ninjové se nachází všichni v Kajově pokoji a pátrají právě, kdo to mohl být. A Cole tady objeví saze na dveřích, což znamená, že to logicky musel být mistr kouře. Takže všichni se vydají konfrontovat Ashe, ten ale uteče a oni se ho teda vydají sledovat. Poté tady na ně naběhne tady Karlov, potom ten jo, Shade a Tox. Takže začnou tady bojovat a tady ten komik začal být fakt jako dobrý, že prostě nějaký battle. Jo, tady používá prostě spinjitsu a tak. Takže nějaký epický battle tady mohl být. Bohužel pak přijde Garmadon a přeruší to. No a prostě řekne, ať si to šetří na ten turnaj.
Takže nakonec všichni prostě z nějakého důvodu poslechnou Garmadona a úplně se neudobří se, ale prostě odejdou. Cinder, ale Ash vrátí Kaiovi to oblečení. No a všichni už jdou prostě spát, jo. No a to je konec komiksu. A tenhle komiks, jako kdyby tam byl fakt ten souboj mezi nima a jak by to, jak kdyby se prostě nějak ten souboj ukončil, než že by to ukončil právě ten Garmadon, že by se tam něco stalo, pak by tam prostě nějaký Chen se objevil, to by bylo lepší, ale tak si myslím, že tenhle komiks byl dobrý, obzvlášť protože jsem tam objevil Sensei Garmadon a to bylo dobrý. Takže pokračujeme dále, kde máme nějakou hru se Zainem a opět knihu hrdinů, kde vždycky je nějaká rekapitulace nějaký série. Teď tu máme to 11. sérii, ale tu ledovou kapitolu. No a máme tady nějaký popis toho, kdy se ninjové vydali do té nikdy země hledat Zaina, jak se ze Zaina stal ledový císař a tak, a jak ho potom Lojčel zachránit. A dokonce nemáme ještě pokračování v příštím čísle, takže příště tam bude asi pokračování tohoto. Poté je tu omalovánka s kostěnými válečníky. Dále tu je nějaká hra. Poté samozřejmě z nějakého důvodu další reklama, nějaký časopis. A teď už to máme, co bude příště. A příště nás čeká tady Vlčí strážce versus Arin. Vychází to teda 31. července. A jako tenhle časopis asi by mohl být dobrý. Jo, líbí se mi hlavně ten dílek, tý kápě, to je právě ta Palpatinová kápě. Jenom teda v tmavě modré barvě. Potom tu máme toho Arina v tom jeho novém obleku, který se mi tak moc nelíbí. Jo, spíš mám radši ten jeho původní oblek. Takže tak. Čiže nevím, jestli tohle úplně budu kupovat. Jo, no, uvidím, ale spíš ne. A když už, tak to bude spíš kvůli figurce tady toho Vlčího strážce, než právě kvůli Arinovi. No, dále tu máme nějakou, jak kdyby, Ninjago dámu. Že si prostě můžete vystřihnout a hrát dámu, nebo tady se to jmenuje spíš klokan, ale asi to bude mít ty samý pravidla. A to by bylo vše pro tento časopis a jdeme na finální zhodnocení. No a finální zhodnocení tohohle časopisu, tenhle časopis byl podle mě dobrý, obzvlášť spíš hlavně kvůli figurkám z toho vyplatí koupit, protože pokud stejně jako já nemáte ještě Cindra, anebo nějaký z těch ninja obleků, tak bych to rozhodně doporučil. Plagát ten s těma živelnýma mistrama je dobrý, no spíš skvělej, ale ten s těma ostatníma ninjama, ten je prostě dost na nic a komiks byl docela v pohodě. Takže upřímně to docela doporučuju, spíš jenom kvůli těm figurkám. No a já doufám, že se vám teda tohle video líbilo, pokud ano, hoďte like, odběr, napište koment, video sdílejte všem svým kamarádům. Zatím jako vždy, hezky český youtubersky, čau.